Ráno jsme se probudili do deště, a to vytrvalého. Pršelo od 3 v noci až do večera prakticky bez přestávek. Ale to nám nevadilo, těšili jsme se totiž na náš úterní program. Začali jsme samozřejmě snídaní, nejdůležitějším jídlem dne. Busem jsme se vydali k Elise Smith School, v jejíž půdní učebně jsme počkali na své dánské spolužáky. Ti nás po krátkém proslovu dánských učitelů Erika a Larse provedli školou a mrkli jsme se i do několika tříd. We have more mountains. Like your country is very flat, and in our country we have a lot of mountains. Like our nation borders are only mountains. Okay. How old are you guys? 14. Are you going in the same class? Yeah. What grade? Ninth grade. Následovala prohlídka Den Gamleby, kterou by našinec označil jako skanzen. Ale chyba lávky. Na tomto území naleznete historické budovy od 15. a 16. století do 70. let 20. století. Do většiny budov lze vejít a nakouknout. A pozor, všechny budovy jsou původní. Ze svých lokací byly po rozmontování svezeny sem do centra Orhusu a zde zase smontovány. Blade er særdeles brugbar mod sådan en hæftig overstøvning. Jeg laver lidt isotvand til dem. Det er jo lidt
Zajímavou tečkou první části byla návštěva AROSu, Orhuského muzea moderního umění. Zde jsme se samozřejmě těšili na duhu a také boje. Proč mi neskočit do záběru, že? Vy natáčíte, nebo ne? Tak jo, napravo. To možná na mícky. Já dělám panorama. Pane učitel, mě to tady připadá fakt ujetý, jako to je strašidelný další. Po rozchodu a nákupní souvračce po městě jsme byli svezeni zpět do kempu, kde jsme se připravili na naší večerní Hello Party. Zde jsme se seznámili s našimi druhými, tedy dánskými rodiči, a ochutnali hromadu dánských specialit. Já tam ale já vidím, že mě s tou mámou pomlouvají, protože vím, že ta dávka dělá. No a divíš se, když sedíš tady? A co mám dělat? No, jít pomlouvat s nima. No jasně, to je nejlepší. Jak myslíš, že to dělám já? Ale musíš dánsky nebo anglicky. Do 50.